Nejčastější mýty v gymu. Co nebolí, tak neroste. Nemusíš se zničit při každém tréninku, abys měl výsledky. Svaly rostou i bez bolesti. Všichni tě sledují. Přestaň si myslet, že se na tebe u cvičení všichni dívají a smějí se ti. Lidi kolem sebe neřeš a užij si trénink. Všichni mají dost práce sami se sebou. Protein hned v šatně. Ano, protein po tréninku je fajn a příjem bílkovin je důležitý. Ale pokud si dáš vhodné jídlo i 2 hodiny po tréninku, budeš v pohodě.